Milí posluchači, minulou středu 1.12.2021 jsme se pozastavili nad dalším nesmyslným výplodem Evropské unie a tou byla takzvaná komunikační příručka Evropské unie, která vyzývala k inkluzi a navrhovala vyhnout se některým slovům, jako je slečna a paní, ale také Vánoce a jménům Marie nebo Jan, a která byla díky obrovskému negativnímu ohlasu prozatím stažena. Ano, slyšeli jste správně, prozatím, protože komisařka pro rovnost Helena Dalliová oznámila, že se bude zabývat aktualizováním této verze a tudíž se bude snažit znovu protlačit tuto příručku s tím, že některé věci nazve jinak, ale podstata zůstane stejná, tak jako vždy v těchto případech. Jestli by si snad někdo chtěl myslet, že teď bude s excesema z EU na chvilku klid, tak se opravdu mýlí. Dnes, 8. prosince, je v Itálii státní svátek. Svátek neposkvrněného početí Panny Marie. Immacolata Concezione italsky. A proto si myslím, že je to ta nejvhodnější chvíle, abych se zmínila o další nestoudnosti. Jedná se o provokaci Ricarda Simonettiho, aktivisty a zvláštního unijního velvyslance pro práva LGBT, který se nechal vyobrazit v roli Panny Marie v transverzi doplněné hustým plnovousem. Fotografie se objevila na obálce berlínského měsíčníku Queer Siege Saule, doprovázená hashtagem Merry Christmas. V záběru se bloger objevil v roli Marie s modrým závojem na hlavě a miminkem na klíně. V pozadí třpitivá hvězda komety. Na další fotografii je aktivista za práva LGBT zobrazen ve znázornění svaté rodiny Gay Friendly se svatým Josefem tmavé pleti zabaleným v růžovém rouchu. Pokud pomineme skutečnost, že Ježíš nebyl bílý, mohli bychom věřit, že Panna Maria měla vousy. Proč ne? To napsal influencer a zvláštní velvyslanec Evropské unie LGBT+ na Instagram. A protože na doporučení nepoužívat slovo Vánoce a tak dále, Vatikán reagoval, očekávala jsem okamžitou reakci Vatikánu proti tomuto nechutnému rouhačství, ale ani dnes jsem na oficiálním serveru nenašla k tomuto případu žádnou zmínku. Naopak organizace Pro Vita and Familia vydala 7.12.2021 tiskovou zprávu. Pro Vita and Familia je sdružení ONLUS, které pracuje ve prospěch dětí, matek a otců, hájí právo na život od početí až po přirozenou smrt, podporuje rodinu založenou na manželství mezi mužem a ženou a podporuje svobodu a vzdělávací prioritu rodičů. Pro Vita and Familia tuto tiskovou zprávu vydala pod názvem Dle Evropské unie o Vánocích a Panně Marii lze mluvit pouze urážlivě. Nepřijatelné rouhání ze strany velvyslance EU LGBT. Zde vám přednesu celý text tohoto prohlášení. Řím 7. prosince 2021. Mluvit o Vánocích a o Madoně? Ano, ale pouze očerňovat, urážet a zesměšňovat. To je pokrytectví Evropské unie, která toto vše umožňuje prostřednictvím LGBT velvyslance v Evropském parlamentu Ricarda Simonettiho, který se převlékl za queer panu Marii s tím, že protože nevíme, zda byl Ježíš bílý, mohli bychom také věřit, že Madonna měla vousy.
Aktivista by se měl omluvit a rezignovat na roli velvyslance, prohlásil Antonio Brandi, prezident sdružení Pro Vita and Familia. Není přijatelné, kromě této jedné události, aby existovala taková sektorová a diskriminační role, díky níž se někteří občané stávají rovnějšími než jiní. Žádáme o veřejnou omluvu, rezignaci velvyslance a nakonec, aby byla odstraněna tato funkce. Proto jsme zahájili petici adresovanou prezidentu Sassolimu, abychom obnovili úctu ke všem evropským občanům bez diskriminace náboženství, rodin a dětí, uzavřel Jacopo Coge, viceprezident organizace Pro Vita and Familia. Abych řekla pravdu, tak bych si podobné prohlášení představovala od Vatikánu. Jsem zvědavá, jestli k tomu na popud zhrzených občanů někdy dojde. Takže jak jste mohli slyšet, sdružení Pro Vita and Familia uveřejnila petici, a to pod názvem Okamžité odvolání funkce velvyslance LGBTQIA+ v Evropském parlamentu za jeho rouhačské činy. A zde je celý text. Italsko-německý módní bloger Riccardo Simonetti od začátku roku zastává v Evropském parlamentu pozici velvyslance dobré vůle LGBTQIA+. Jde o influencera, který se zviditelnil tím, že byl zobrazen v rouhačském stvárnění svaté rodiny, ve které představuje transsexuální panu Marii. Sama o sobě je to velmi závažná skutečnost, ale bez ohledu na to, kdo zastává tuto funkci, uniká význam funkce, jako je tato, kterou ustanovil Evropský parlament. Není jasné zejména to, proč by měl existovat diplomatický zástupce pouze jedné kategorie, což navíc diskriminuje ostatní kategorie, jako jsou křesťané. Podepište tuto petici a vyplňte formulář s žádostí na předsedu Evropského parlamentu Davida Sassoliho, aby odvolal Riccarda Simonettiho ze své funkce, zrušil roli velvyslance LGBTQIA+ v instituci, které předsedá, a nabídl veřejnou omluvu milionům věřících uražených Simonettim. Zde je zpráva, kterou pošleme předsedovi Evropského parlamentu Sassolimu. V únoru 2021 byla vytvořena funkce velvyslance dobré vůle LGBTQIA+ v Evropském parlamentu. Jde o imidžovou roli, kterou v současnosti zastává italsko-německý módní bloger Riccardo Simonetti, který si nedávno špatně myslel zinscenovat rouhačské stvárnění svaté rodiny v duhovém klíči, ve kterém byl on sám zobrazen jako vousatá pana Maria. Velmi závažná skutečnost, zejména proto, že se konala pod záštitou institucí EU, které by měly zastupovat všechny občany EU a nejen stranické, mimo jiné i útočné instance. V každém případě nelze však prostě pochopit nutnost zřízení této funkce. Zřízení diplomatického zastoupení pro jednu kategorii se ve skutečnosti jeví jako diskriminační vůči všem ostatním kategoriím, a to, že se lichotí nesnášenlivosti tolerantních, která se týká především křesťanů, jen vyhrocuje situaci, která by byla absurdní v každém případě. Žádáme proto předsedu Evropského parlamentu Davida Sassoliho, aby Riccarda Simonettiho odvolal z funkce velvyslance LGBTQIA+ v komunitním shromáždění, zrušil výše uvedenou roli a veřejně se omluvil za to, že ji svěřil osobě, která se provinila nesnesitelným rouháním. Tato nechutná epizoda neunikla italskému tisku a píšou o tom prakticky všichni. I zde záleží na takzvaném proudu, ke kterému noviny patří.
ty dobroláskařské dokonce tu blasfemii omlouvají. Dnes například vyšel v Il Giornale článek pod názvem Pohrdání rozumem a zde je text. Bylo to potřeba právě před svátkem neposkvrněného početí? Očividně ano, aby bylo možné pokračovat v sebedemolici západu. Bylo skutečně zapotřebí vousatého homosexualistického aktivisty, který se převlékl za Madonu s modrým závojem a dítětem v náručí, aby šířil tento urážlivý obraz tak odpudivý, že ho kritizoval i veřejně známý italský trans Vladimír Luxuria, což je umělecké jméno této osobnosti, pohybující se často v diskuzních pořadech. Stručně řečeno, Vladimiro Guadagno, to je původní jméno předtím zmíněné osoby, prohlásil, že chtíč je jedna věc a rouhání je věc úplně jiná. Pokud se chcete vzrušovat nebo vzrušovat, převlečte se například za Lady Gaga, to je vaše věc. Převléknete-li se za Marii Nazareckou, je to věc více než 2 miliard křesťanů, téměř 2 miliard muslimů, pro které Panna Marie není Matkou Boží, ale je v každém případě neposkvrněná a zaslouží si zvláštní poctu. A nevím, kolik dalších lidí, kteří nejsou věřící, ale ne, že by z tohoto důvodu nebyli neuctiví. Převlékání za Pannu Marii v adventu, ve dnech předcházejících jasné betlemské noci je víc než provokace, je to vandalismus. Je to podobné jako hodit kbelík černé barvy na Sixtinskou Madonu. Je to ekvivalentní činu rozkopání Michelangelovy piety. Dotyčný vandal, jehož jméno neuvádím, protože kromě věčného ohně si zaslouží i odsouzení k zapomnění. Shodou okolností spolupracovník samotné Evropské unie, která nedávno před nejednoznačným, nepřesvědčivým a nepřesvědčujícím ústupkem se snažila odstranit slovo Vánoce a jméno Marie z nadnárodní komunikace, aby se také zrušila vzpomínka na křesťanství, příliš obtěžující pro ty, kdo míří na svět bez historie, zalidněný lidmi bez zvláštní důstojnosti. V Bruselu bydlí nenasytný Cézar, který si také nárukuje podíl Boha. Pokud je pokus o vymazání Krista v tuto chvíli, obávám se, že pouze prozatím stažen, až se tento návrh vrátí, tak se tento pokus o znetvoření Marie objeví. Nejsou to epizody, které by se měly brát na lehkou váhu. Autor urážlivého činu má na Instagramu 327 tisíc sledujících a to je číslo, ze kterého mi běhá mráz po zádech. A je to stejná sociální síť, která mě neomylně blokuje, když zveřejním ženské akty namalované velkými umělci, říká trans Vladimír Luxuria. Extrémní, rozpadající se modernost má samozřejmě problém se ženskostí. Madonna muž není jen bezbožnost nebo náboženský přestupek, je to také pohrdání rozumem, útok na lidskou přirozenost, urážka všech žen, výsměch všem matkám. Kde je matka dítěte drženého v jeho náručí a kde je úcta k nepopiratelně zneužívanému dítěti? Chcete zakázat zvířata v cirkuse Orfej a schválit využívání dětí v cirkuse Sodoma? Koluje nejen fotka transvestit Madoňáka, v italštině Madonno travestito, ze stejné démonické kulisy i zobrazení, na kterém se objevuje falešný svatý Josef a tak je znesvěcená svatá rodina v plné síle. Opravdu ne. Ještě chybí andělé, drag queen, ale není jisté, že se ještě neobjeví. Nalíčení a načesaní na štědrý večer. Už tímto způsobem se rozbíjí Betlém. Překrucují se Vánoce, které se Evropské komisi nepodařilo potlačit. Kéž mu Bůh neodpustí.
Takže takto se k tomu vyjádřila veřejně známá osobnost, která hostuje často v italských diskuzních pořadech a není jinak v souznění s politickým proudem středopravice, ke kterému patřím já, ba naopak prosazuje pravdu a lásku. Takže proto jsem chtěla v tomto případě předložit svědectví také někoho jiného, aby se neřeklo, že si vybírám pouze osobnosti, které se mnou souzní. V tomto případě lze každopádně souhlasit, i když jinak nesouhlasím s ostatními názory tohoto Vladimíra. Nevím, jestli dítě na fotce bylo skutečné, ale ta poznámka o matce a zneužití dítěte byla správná, jelikož to každopádně působí jako zobrazení v tomto kontextu velmi negativně. U témata EU ještě zůstaneme. Poslanec SPD Jiří Kobza se včera zúčastnil besedy na téma Limity české zahraniční politiky, kterou ku příležitosti 75. narozenin bývalého ministra zahraničí ČR Jana Kavana uspořádala nadace Železná opona. Na svém facebookovém profilu k tomu Jiří Kobza píše: krátce jsem tam promluvil o postupném omezování naší státní samostatnosti ze strany EU. Byť jsem se tím dotknul eurofilního bývalého velvyslance Pospíchala. Takže tímto vám pouštím převzatý pořad, který Jiří Kobza sdílel na svém Facebooku z YouTube Raptor TV. Tak tedy Jiří Kobza, česká zahraniční politika, následuje reakce na jeho vystoupení od Petra Pospíchala. Chcete něco říct? Nebo dáme prostor publiku? Dobře. Takže máme tady místopředsedu zahraničního výboru. Už ne tak bývalý. Jiřího Kobzu, poslance, tak se k té kritice může vyjádřit taky. Jinak ještě chci říct vám, tady přítomným, běžně můžete chodit si objednávat, tam je taky slyšet to, co se tady mluví. Takže my nebudeme dělat přestávku, ale každý se zařídí podle svýho. Pojď. Děkuju, dobrý den, já se nechci točit nikomu zády, tak půjdu sem. Já mám v rámci hnutí na starosti zahraniční politiku. V minulém období jsem byl teda místopředsedou zahraničního výboru, teď už jsem jenom členem, protože extremistům nic nikdo nedá. Ale chtěl jsem říct právě tady k tomu, co tady zaznělo, několik slov. Jednak celou dobu velmi intenzivně přemýšlím, jestli bych paní poslankyni konečně neměl nabídnout čestné členství v SPD. Já vás a potom jsem chtěl říct k těm limitům. Za těch posledních 20 let vlastně ty limity zahraniční politiky jsou neustále ořezávány nepřetržitou řadou různých deklarací, smluv, proklamací a nějakých v uvozovkách nezávislých vyjádření, ke kterým se všichni připojují a ke kterým se potom na konci stávají vymahatelnými. Takže já nevím, Marrakešská smlouva, New Yorkská smlouva o migraci, fiskální pakt a takový, to jsou všechno pasti, které jsou na nás nachystané a které postupně ořezávají naši samostatnost. Do toho přistupuje neustálý tlak vlastně na usurpování si moci rozhodovat o naší zahraniční politice třeba prostou změnou způsobu hlasování. Hlasování ve shodě, což znamená, že každý má právo veta, na hlasování prostou většinou, což znamená, že co si Němci s Francouzema upečou, tak ti ostatní už jenom koukají. Takže ta situace v podstatě je daleko, daleko horší, než jak tady zaznělo. A já mám teď velmi vážné obavy o to, co bude, protože dneska jsem absolvoval další jednání zahraničního výboru na téma rusko-ukrajinské vztahy a skutečně jako to je velmi depresivní ten výsledek, protože bohužel volby dopadly tak, jak dopadly. My jsme byli s Jardou Baštou jediný dva, kteří tak nějak hlásali ten prostý selský rozum a snažili se prostě
udržet ty věci od těch lidí, kteří znají válku z těch PlayStationů a z těch stříleček, jenomže já jsem těma válečnýma zónama prošel, takže vím, co to znamená doopravdy. Konec konců pan Kavan to ví. A je teda teď nutné se zabývat jinou věcí. My se řítíme do několika krizí. Máme na krku obrovské zdražování díky zdražování emisních povolenek. Máme na krku energetickou krizi, jak se zdražují energie a bude nedostatek. Máme na krku inflaci, která se předpokládá od začátku příštího roku, že se dostane přes 10%. Jo. A je teď otázka vlastně, jak budeme dál. Do toho nastupuje efekt vlastně těch jasánků, kteří, jeden byl tady jmenován dokonce, kteří vlastně se zapříčinili velmi intenzivně o to, aby naše vztahy na Rusko, na Čínu byly téměř zničeny. Mimochodem, já jsem minulý týden publikoval v Parlamentních listech článek, který se jmenuje Okopávání kotníků Golema, a tam jsem seřadil všechny provokace vůči Rusku a vůči Číně za posledních 8 let. Abyste viděli, že to, co bylo s Koněvem a to, co bylo, já nevím, s náměstím Němcova a podobně, pomník Vlasovcům, že to nebyly výkřiky nějakých šílenců, to je prostě systematický opatření, který se tady provádí. A naše ekonomika, naše politika je tím pádem víc a víc závislá na Německu. Zřejmě i ten ruský plyn budeme kupovat z Německa. A jenomže v Německu nastupuje nová vláda teďko. Jo, která bude ještě zelenější a ještě integrovanější. A v podstatě pro nás to znamená, že budou tlačit na zelený úděl, na migrační úděl, na ty šílené fondy, ten fond obnovy a podobně. Že jo? A v podstatě pro nás to znamená likvidaci našeho průmyslu, dopravy a energetiky. Jo. Takže všechno to, co tady zaznělo, je pravda. Jenomže to, co tady nezaznělo, je zaprvé, jak se z těchto všech zkušeností poučit pro budoucnost. A nezlobte se na mě, já když to všechno profiltruju přes svoje zkušenosti a svoje znalosti, potrhnu sečtu, tak dokud budeme v Evropské unii, tak se z toho nevymotáme. Tak budeme jak moucha v pavučině, se do toho jenom zamotávat hlouby a budeme mít stále menší a menší prostor. Takže teď si myslím, že ta garnitura, která nastupuje do vlády, která je charakteristická určitou zlobou, která z ní přímo čiší z některých lidí, která je charakteristická tím, jako kdyby se nám chtěli mstít za těch posledních 8 let, kdy nebyli ve vládě, tak nám dává na druhou stranu příležitost, aby si lidi uvědomili za prvé, koho si to zvolili, a za druhý, že tady nezazněla ještě jedna věc, že vlastně naši zahraniční politiku řídili v poslední době absolventi Aspenského institutu, což bychom neměli zapomínat. To je velmi důležitý faktor. To já nevím, poslední 20 let, já vím, sleduju ty poslední ministry. Takže je jasné, že oni hájí rozhodně ne naše národní zájmy. Oni tam nejsou od toho, aby hájili naše zájmy. Ale nám to dá možnost předat lidem to základní poselství, že prostě tahle bída se na nás valí z Evropské unii, valí se na nás díky našemu členství v Evropské unii. A těch smluv a těch závazků, které máme, tak jako tím salámovým metodem, tou salámovou metodou, prostě jak se tam dostávají, tak už je tolik, že v podstatě není možný se z toho vyvázat a zůstat členský stát. Z toho se dá vyvázat jedině tím, když z Evropské unie odejdeme. A teď se dostáváme do závodu v čase, kdy vlastně na jedné straně astronomicky narůstá naše zadlužování. A na druhé straně ta možnost opustit Evropskou unii se s tou mírou zadlužování vzdaluje. Protože až se dostaneme do zadlužení, které bude nad hranicí splatitelnosti, tak potom už nebudeme mít možnost odejít, protože budeme v tom otroctví pro dluhy. Jo. Takže to jsem jenom chtěl tady k tomu dodat, omlouvám se, že jsem zdržel chvilku, ale myslím si, že to je důležité, aby to tady zaznělo. Že prostě
naše zahraniční politika už není naše zahraniční politika. My už naši zahraniční politiku v podstatě nemáme. Minulá vláda roztrhla vazby na evropskou politiku, kterou dělal premiér, a zahraniční politiku, kterou nechala těm v úzovkách ministrům, kteří tam byli. Jo? A v podstatě pořád se to omezuje, takže ministerstvo zahraničních věcí v podstatě se stalo institucí, která financuje neziskovky v rámci různé rozvojové pomoci, protože to je takový můj boj s větrnýma mlýnama, vždycky, když je jednání o rozpočtu, protože tam jdou obrovské peníze na různou rozvojovou pomoc. Jenomže ta rozvojová pomoc je prováděna prostřednictvím neziskovek, který polovičku a některý i tři čtvrtě vlastně těch peněz potřebují pro samou vlastní potřebu. A on takhle dochází vlastně k nepřímému financování jednoho ze základních nátlakových nástrojů tady ve společnosti, a to jsou ty neziskové organizace. Jo. Takže prostě ta zahraniční politika je úplně otočená proti nám, je otočená proti zájmům státu, zájmům lidí jako takových, protože tam, kde bychom mohli pracovat, vydělávat, což je na východ, tak tam se nám to snaží velmi intenzivně zavřít. A já uzavřu ten svůj krátký příspěvek tím, že jsem slyšel jeden velmi půvabný termín, který toto vystihuje, a který zní hybridní kolonizace. Takže my jsme v podstatě, už se stáváme plnoprávnou, plnohodnotnou kolonií, to znamená, co se tady vyrobí, se odveze do zahraničí a tam se to teprve prodá. A tady nezůstává nic. Takže to je výsledek dosavadní zahraniční politiky. A jak říkám, prostě my s tím neuděláme nic, dokud zůstaneme v Evropské unii. Děkuju. Děkuju, prosím vás. Dostali jsme tady varování před hrozící inflací, tak si radši ještě teďka vyšlo něco tady koupit k varu. A dám ještě tady panu Pospíchalovi chvilku. A potom bude normálně vystoupení z pléna. No, já se strašně omlouvám, ale já se trošku potřebuji vymezit. Já jsem přijal pozvání na večer věnovaný Janu Kavanovi a opravdu jsem neměl ani jedinou sebemenší připomínku vnitřní nebo problém s tím, co říkala Kateřina Konečná, co říkala Ilona, co říkala Zdeněk, co říkal Honza Prostě. Sebemenší problém se s tím neměl ani v nejmenším detailu, ale jako tohle to teda s ním, jako, jak to říct, s mým souhlasem nebo s mojí přítomností, prosím, jako ne. Jo. Jako nevěděl jsem, že tady bude přednáška teda o úspěších a plánech SPD, nejde o to, koho, kdo je čeho voličem, jsem výrazně pro členství v Evropské unii, nedomnívám se, že je to hrozba, domnívám se, že místo České republiky je v Evropské unii, domnívám se, že to je demokraticky vybrané místo České republiky v Evropské unii přes všechny problémy, které jmenovat můžeme, a i to, co tady říkal pan kolega Kopca, samozřejmě v některých detailech jistě té diagnoze odpovídá. Ano, jsou problémy, které jsou řešitelné ovšem uvnitř Evropské unie a v jejím prostředí. Ale neměl jsem, ale pánové a dámy, já prostě se potřebuji vymezit. No? Myslím si, že to rozhodnu já. No? Potřebuji se vůči tomu vymezit, není to něco, co jsem čekal, a rád bych, abychom se věnovali Janu Kavanovi a oslavě jeho narození. No, děkuji.